A on stoupil s tou nohou mimo ten chodník. A z té první věže nějaké níčkalo ho dávkou ze samopalu zastřelil. Otec byl pevně přesvědčený, že ten režim komunistický se musí zhroutit. Jsem už tu dobu věděl, že je to pravda, že to je okupace a že v tom 68. roce přišlo spoustu lidí o život. Takže já jsem se necítil vůbec jako nějaký, že bych něco provedl. Oni sice jako psali, že mě odsouděj za spekulaci a byl jsem bez práce, takže za příživnictví. První cela, to je první láska, jo? To je vždycky už budete vzpomínat na první celu. Já jsem říkal, volal pomoc, oni mě chtějí zabít jako mýho bráchu a držel jsem se u celního topení. V tom rádiu pouštějí hymnu československou a do toho je slyšet to štěkání těch samopalů a kulometů. Tak já byl zrovna za volantem a řekl jsem tomu instruktorovi, já už prostě dál nemůžu. Já jsem měl dokonce osobního vyšetřovatele, pana kapitána poštu, takový muž s bříškem. Mě po té smrti on neskutečně chyběl. Ale jako mě chyběl už, když byl v tom kriminále, říkala jsem si, jak přijde, že jo.